kapitola 0 až 15a, strana 4, cvičení 3. Přečteme si zadání, napiš větší, menší, rovná se. Tak takovéhle cvičení už jsme dělali, víme, co s tím máme dělat, tak si trošku zacvičíme. Tak, co budeme dělat? Budeme ukládat bonbony do tašek, větší číslo než 12, kde je bonbon popsaný tímto číslem doprava, na oranžovou tašku, doleva na modrou tašku nebo do modré tašky bonbon s číslem menší než 12. Tak, jak to budeme dělat? Já vezmu bonbon, když je větší, zvedneš pravou ruku než 12 a když je menší, tak zvedneš levou. Tak, kterou máš zvednutou? Pravou. Ano, je větší. 0, ne, 13 jsem vzal. Větší. 0. Menší, máš zvednutou levou ruku? 2. Menší. 10. Menší. 8. Menší jak 12. 15. Větší jak 12. 7. Kterou máš zvednutou? Levou nebo pravou? Levou? Správně. Menší jak 12. 6. Menší jak 12. 4. Menší jak 12. 11. Menší než 12. 5. Menší. 1. Menší. 3. Menší. 9. Menší. To si měl stále zvednutou levou ruku, že jo? Tak, dobře, jsme připraveni, myslím, že dokážete porovnávat pomocí znamének větší, menší, rovná se čísla. 10 je menší než 12 a tak dále. Dejte se do práce.